tohohle videa dneska se pokusím dohrát Ligu mistrů. Jej už nějak mám rozehranou a dneska si zahrajeme hru za Sporting, jsem Sobík. A dneska si zahrajem proti Bayernu a Leverkusenu tohle semifinále. Budeme hrát 2 zápasy a potom jedno velké, no pokud postoupíme, tak jedno velké finále. Tak držte palce Sportingu a prosím, pro tohle video bych chtěl, abyste mi dali aspoň 100 lajků. Pokud by bylo víc, byl bych fakt rád. A odebírejte prosím můj kanál. Budou se vám odesílat videa, které natočím. Že už začínáme hrát. A mě padnul z jednoho peku, který jsem otevřel dneska, mě padl 108čková argentinská ikona, takže, ale mně se nevejde do sestavy, protože už tam mám jedno, je to CAM-ko, takže já už tam mám ale jedno 110kovýho Brandta. Tak mě nějak můžete poradit, jak udělat sestavu s 2 CAMK, že ho tam fakt jako bych chtěl mít, protože mě jako padl a je možná i lepší než ten Brand, protože ten Brand je vylepšený ze 107 na 110 a teď mě padl 108, takže by byl 111, jo, takže prosím, poraďte mi nějak jako udělat sestavu v komentářích. Teď pozor, dobře, jsme mu sebrali míč. Jdem do šance. Gyökeres. Genisa Temo. Gyökeres. Ne, to se nám povedlo hradecky, to má. Škoda. Tak budeme si hazovat out. Tricalio. Jsem chtěl říct Preciado. Centruje na nůžky. Ne, škoda, nebudou to nůžky, ale pěkná, volej. A je to 2-0. A tohle je šance a břevno, tak nic, no. Dorážka hra vždycky vyškytá. Škoda. A pozor, teď rána ještě jedna powershoota, blokovaná střela, budeme ještě kopat jeden rohový kop. By se nám tentokrát mohlo teoreticky podařit, ale hra vždycky to chytil. První poločas je za náma a Sporting vede nad Leverkusenem 2-0. V Leverkusenu hraje Patrik Schick, takže to mě by nebyl rád, kdyby prohráli, ale já bych taky nebyl rád, ale teď, když hraju za Sporting proti ním, tak ho chci porazit. A škoda, sebrali mi míč. A má Knepe, Šaka, Adrich, Schick. A teď ho dáme pořádnou. OK, ne, škoda. Získáváme si území. A teď budou hazovat pod tlakem. No tak úplný tlak to není, když tam je jeden hráč, tyjo. Díky.
Centr se nepovedl, tak nic. Jsem si vzpomněl, já jsem si uvědomil, že poslední dobou mě hráči nějak správně moc dobře necentrujou. Potom na závěr tohohle videa si ještě ukážeme moji sestavu, mám over 106. Doufám, že se vám bude líbit a Mori tady do šance. Já jsem blbec, já to chtěl nahrát. Tak nic. Nevadí. Tak jo. Že asi budu chtít vystřídat hráče rychle. Kdo má nejmíň síly. Asi tenhle. Asi ten Trikao, že ho budeme chtít vystřídat za... Sakra, mě běží autobuild. Tak tam můžeme šoupnout to CAM. Dá to CM. Protože žádný CAM tam jako jinak nemají. Pěkná volej, ale nebyla to žádná vršuta. Takže vítězím ten celý zápas s skórem, který byl v druhém poločasu 2-0. A máme tady druhé semifinále. Mám kamarády, co hrajou Minecraft, takže s nimi určitě někdy budeme natáčet Minecraft. Budeme natáčet i Subway Surfer, z Bravo Stars, to už jsme jedno video natočili, FC Mobile, i FIFU 24, 25, 26. A ještě nějaký fotbálek asi prostě, jak budeme hrát venku, víte. A ještě budeme natáčet hledání hororových postav, například Slendermana. Moji kamarádi už nějaký části natočili, ještě když jsem já neměl YouTube, tak teď budu točit s nima. A teď pozor na tuhle akci Sportingu. Dobrý, sebrali jsme jim míč, Morita, skvěle. Gyökeres, jako vždy nedal. No nic. Ne, sakra. Dobrý, v pohodě, v pohodě. Ne. Dám musklus? Oh, tak teď jsem ho vzal, to bude červená. Jo, je to červená karta pro mě. Nebo spíše pro Diomandeho. A budeme hrát v 10 teda, no. To nezní úplně tak dobře, ale můžeme to pořád ještě dát. A víte všichni, že v FC Mobile je asi dost těžký dostat červenou kartu. A navíc přímou. To musíme fakt mega sfaulovat. A teď jsem ho já mega sfauloval, takže tam bude ta červená vidět. Karta, myslím, ne krev, jo. Možná i krev. A pozor, Morita jde do velké šance. Morita, pozor, Morita jde sám na brankáře a v oslabení skóruje ještě do kabiny. Před koncem prvního poločasu vede Sporting 1-0 a v celkovém součtu 3-0. Takže v pohodě, chill. A tohle bychom už dát mohli. Brankář neměl šanci hrát vždycky. Nevychytal. A pokusíme se ještě o nějaký pěkný faulík. Ne, tak ne. OK. Natočím video v FC Mobile, kdy, ve FIFA 25,
nebo 26, nebo 24, kde budu muset dostávat červenou kartu třeba za nějakého hráče z jednoho klubu a pokud se mi to nepodaří, tak si vytočím nějaký trest na kole štěstí, třeba prohrát jen tak jeden zápas, bez toho, abych se snažil. Prostě to třeba ukončit zápas, to bych kontumačně prohrál, že jo. Nebo se nechat vykartovat, dostat 6 červených karet, což není úplně těžký ve FIFA, ale v FC Mobile to je těžký, teď jsem ho malé fakt spauloval zase na červenou. Ale šel jsem bohužel přes nic. Plus? Nic. Pozor, tohle je velká šance. A pozor, to tak neskutečně. Izrael? Sakra, co to je za jméno? No, nevadí. Neřešme to. Sklus? A škoda. Nedali jsme sklus Florianu Wirtzovi. Když jsme mohli aspoň nakopnout míč na území, nespíš na půlku Leverkusenu. Tak zkusíme udělat takovou srandičku. Pojď si vyběhnout golmanem, už nemáme co ztratit. No, maximálně jeden gól dostanem. Třeba teď. A brankář to dostal, ale škoda, že už nešel dál. Škoda, takže GG. A postoupili jsme do finále, takže zahrajeme si proti Liverpoolu, který bohužel porazil Real Madrid. Já mám totiž rád Real Madrid, já mám rád Kyliana Mbappého. Je to můj jeden z nejoblíbenějších hráčů, Kylian Mbappé. Mám rád i Lamina Jamala, jako asi se to moc nehodí Real Madrid proti Barceloně, ale mám prostě rád oba fotbalisty a těším se, až si budou společně konkurovat na mistrovství světa 2026. Určitě se strašně moc těším, až to budou vysílat, fotbal. A určitě pokud se kvalifikuje Česko, budeme fandit České republice. A Česko se podle mě kvalifikuje, má na to za mě. Sice s Chorvaty to nedopadlo úplně dobře, ale jinak všechny zápasy vyhráli úplně v pohodě. Takže věřím, že by mohli postoupit. I kdyby teď prohráli s Chorvatskem a všechny zápasy by vyhráli, by možná skončili, měli šanci i na to první místo, kdyby Chorvatsko něco prohrálo, ale spíš by bylo to druhý. Juste, Morita, Ticao, jde pryč a teď to tam nacentrovává trošku. A pozor, to je power shoota, která končí v síti. Geny Katamo skóruje v 21. minutě na 1-0 pro Sporting. Nádherná rána, která zapadla do sítě Liverpoolu a Sporting vede 1-0. A pozor, teď nádherně Gyökeres sebral míč a Sporting jde do breaku, ale přišel o míč. Tak to je škoda. Ale pozor, tohle byl málem faul zase na červenou kartu, ale nádherný zákrok Izraela. Tak teď to skvěle vyčapal a zabránil Liverpoolu dát gól. Skoro jasný gól, protože Liverpool šel sám na bránu. A pozor, teď znovu neskutečně Izrael. Tak co to máme tam za golmana? Co to tam máme za golmana, pro boha? Co to vychytal? Tak to je neskutečný brankář. A teď pozor, jdeme zase naopak
My do protiútoku. Škoda, Van Dijk a Robertson zároveň nám zabránili dát gol. Tradicio. Gyökeres, jsme tam sebrali na půlce míč. A Gyökeres se k němu dostává zpátky. Gyökeres 2-0. Ještě před odchodem do kabin Gyökeres zvyšuje na 2-0. A znovu se Sporting přiblížil k titulu Ligy mistrů. A k historickému vítězství. Nebo nevím, jestli už Sporting jednou vyhrál. Nejsem si jistý, pište do komentářů. Ale myslím, že ještě nevyhrál Ligu mistrů. Potom si můžeme zahrát třeba jednu hru vs ataku. Ještě za můj tým, který vám následně ukážu. A pozor, teď se nádherně vysmíkal, ale Van Dijk ho bohužel zase zabránil. Jeden z nejlepších obránců na světě. Heimeland. Nevím, jak se to čte. A teďka budeme házet autové házování. Nákop na Moritu. Race. Pozor, tohle je velká šance. Nákop do vápna až, ale Robertson v klidu odkopl pryč. A teď naopak McAllister nám zabránil projít do vápna. Diaz. To nevypadá vůbec dobře, ale nádherně sebral míč Huesma. No, já nevím, jak se to čte, promiňte. Napište, když tak mě opravte v komentářích. A teď škoda. Ale pozor, tohle je velká šance. Jdeme do breaku a Tricia jde úplně sám. Trošku mě to mě štvalo. To je strašný. Jak tohle nemohl dát, kámo? Rohovej kop ještě. Sakra, kámo. No, nůžky se nepovedly, škoda. Ale jsem to vychytal. A těšte se, až spoukám, budu natáčet Minecraft. Kluci se mnou určitě budou chtít, nebo spíš nějaký moji kámoši, se mnou určitě budou chtít natočit i Brawl Stars. Takže těšte se na další videa. Zápas tohohle finálu se pomalu blíží ke konci, Sporting vítězí. A ještě faul byl, takže ještě volný přímý kop, ale to už asi nic změnit nemůže, i kdyby to byl gol. Teď mimochodem skvěle kopnutý, ale nakonec skončí zápas. Sporting se stává mistry Champions League, poráží 2-0 Liverpool. Teď zvedají trofej Ligy mistrů. Sporting Lisabon! Tak já Sporting vítězí teda a my tady otevřeme balíček za vítězství Ligy mistrů. Schválně potom udělám příště video, kdy budu muset vyhrát Ligu mistrů s nejhůř hodnoceným týmem FC Mobile. A potom se pokusím vyhrát Ligu mistrů. Sice s nejlíp hodnoceným týmem, ale bude to na nejtěžší úrovni. Takže a teď si tady můžeme ukázat naši základní 11. Takže máme tady na středu Rooneyho, na strikerovi tady Jorginho na RV, tady na levém útoku Bappého, Paredese 110kovýho brantarance AM. Máme tady 106kovýho Xabiho Alonza, Mendy, tady ten Alvarez, nevím jak se to čte, Witsel,
a Trent Alexander-Arnold. A tady máme Fofanu, který bychom to mohli tradit vlastně někdy v zápase. Ale ještě mě dneska teda padl z peku, to mě líto, že ho nemůžu dát do základní sestavy. Je to tady ta ikona, tahle ta argentínská, to mě zhoršilo over a mám tam 110 obranta, takže to asi nechám být, ale počkejte, mohl bych si změnit sestavu. Počkejte, tohle by možná... Ne, to nebude. S nějakýma 2 CAMkama. To zatím nevypadá. Jo, počkej. Tam jsou 3 CAMka. Striker, OK, to bych mohl zkusit tuhle sestavu. Sice mi to zhoršilo over, ale to se nějak spraví. Tady si samozřejmě dáme swap za tohodle Requiem, nebo nevím, jak se to čte. Xabi Alonso bude muset bohužel pryč. Mám i nějaký dobrý CDMK, takže taky v pohodě ještě jedno CAMko. Mám tady Kakáho, že ho jsem hned čouknu. Teďka budu chtít dát pryč Paredese, nahradím ho za nějaký CDMko. Mám tady Leda Gutosona. Není úplně nejlepší, bohužel. No. Sakra, no. Tak tohle asi budeme muset... Ach jo, to mě štve. Tak asi jinou sestavu budeme muset. Tohle nám fakt nesedí. Potřebujeme nějakou, kde nepotřebujeme žádný CDMko. Tahle sestava vypadá docela v pohodě, počkejte. Tohle bychom mohli fakt zkusit. 4-5-1. A musíme sem dát nějaký CMko, že jo, hlavně. Xabiho Alonza, jasnýho tam čoukne. A Paredes zde bohužel ven, Xabi Alonso je lepší, takže ještě tady to LMko Kakáho, to musíme vyměnit taky. Máme tady toho Paula Poultreho s hodnocením 104. A RMko máme jaký? Aha, tak nic. RMko nemáme úplně v pohodě. Vlastně vůbec. Takže teď se vlastně můžeme otevřít jeden balíček, aby jsme zjistili, co nám padne. A mohli bychom to nějak dát do naší základní 11. Doufám, že se nám to podaří. Teď si otevřeme tenhle pack. Co nám tady může všechno padnout? OK. Tady to CDMko by se nám možná hodilo, takže zkusíme tenhle pack. Tak pojď. Argentina. RB, to potřebujeme, RB potřebujeme. Ale je to 102, to je málo, ale jako je to lepší než nic, ale jako máme mnohem horší hráče. Ale asi si tu sestavu úplně nechávat nebudem, no. Že si můžeme otevřít leda, jeden balíček na něj taky určitě. Máme na kde
teď musím najít. Tady bude v exchange a tady ty balíčky třeba ne, tenhle je špatný. Aha, tak my stejně na žádnej nemáme. To je pech. No máme. Nemáme. Škoda. Tak si zkusíme ještě otevřít něco za ty jiný coiny. Exchange token. Co možná tohle, to je novinka. A my na ní nemáme. Sakra. Coin offer. Co to je? No tak to je špatný. Mega špatný. To jako nepotřebujeme vůbec. Tady ty coiny bohužel myslím nemáme. Nevím, jak se získávají. Napište schválně do komentářů, jak se získávají, protože mě to zajímá. Díky. Tady ty tournament tokeny. 5 milionů coinů? Tak to hned beru. Jako za 150 tournament tokenů 5 milionů coinů, to je fakt raketa. Ještě zkusíme to jednou koupit. Mám 10 milionů coinů jsem získal, to je fakt hustý. A teď si zkusíme zahrát jen jeden versus atak. Sestavu si asi budeme muset změnit, no. Takhle by to úplně nešlo. Dáme si, bohužel, sestavu, co jsme měli, nějak tam asi nedáme toho. Requejme ho, nebo jak se jmenuje. Dáme tam místo toho Xabiho Alonso, ne, toho Paredese. A teď tady ještě vyměníme Paola, nevím, jak se jmenuje. Dáme si tam toho Jarziňa. Máme už zpátky 106 over. Zkusíme si to nějak proměnit. Zkusíme autobus, proč ne? 105 over mi to zhoršilo, protože tady mám střídačku. 106 over? A ještě se na to může, počkejte. Počkej. Ne, tak zůstává tam to. Musíme to ještě nějak poupravit trochu. Over, je to tam, mám 107. Výborně. Ještě jde vyměnit ten Bappe, aspoň abych tam měl svého oblíbeného hráče za toho Fofanu, protože to nezhoršilo over. Mám 106, takže ale to nevadí. Já si tam dám toho Fofanu sem a Bappeho si dám na střídačku. Tak já se ho musím úplně vyškrtnout. Měl 107 over. Takže promiň Bappe, loučím se s tebou. A Fofana, to je asi lepší výběr. Takže já si zkusím zahrát ještě poslední hru v ataku. Já nechci head to head, já chci vs atak. Tak jo. Ne, já nechci play. Cancel? Yes! Tak teď doufám, že mi půjde to vs atak. Ty vogo. Jo, dobrý, vs atak už mi jde.
jde jim zahrát jeden vs atak proti nějakému týmu Realu Madrid. Nevím, kolik má teda over, doufám, že to nebude totální přepal. Doufám, že nebude mít třeba 115 over, to by mě fakt neštal. Mám teprve 107 a to je moje sestava. A bro má 92 over, tak to bychom mohli dát a nesmíme ho podcenit. Nesmíme ho podcenit. No pozor, má docela ale dobrýho golmana. Má tady velkou šanci. Do prázdné brány bude gol, že jo? To je jasný. Aha. Tak nic. Tak počkejte, tak to nebude tak lehký, jak jsem si myslel. Rooney dává gol. 1-0. Možná bych řekl, že už trošku můžeme začít. Tupa na 2-0, ano, tak nic. Tak teď 2-0. Powershootu natáhnem. 3-0. Pěkný zákrok. 5-0. A poslední asi akce tohohle zase ataku moje 8-0. Porážím tenhle tým 8-0. Jsem ho rozdrtil, takže to je krutý asi pro něj. Tady mě padlo nějaké. A proč nezahrát ještě jednu hru? Jsme chytli lehkýho soupeře, tak třeba chytneme nějakou 82. To asi úplně ne. Ale hrajeme zase proti Realu Madrid. Doufám, že to není ten stejný. By to byl ten stejný, kámo. Že to není ten stejný. Má 91 over, to je ještě horší. Tak proč já hraju proti takovejmhle? Já mám 107 over. No nic. A teď jdu do šance velký a místo. Tohle je velká šance a je to 3-0. 4 minut.